Zdravím vás u dalšího dílu mého pořadu dvojí metr, a nep, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Tentokrát je to vlastně poslední díl před Vánočními svátky. A o čem bude? Samozřejmě o jednání Pražského zastupitelstva. Vrátím se krátce k milostivému létu, k ziskům bank v České republice. Zároveň opět připomenu dlouhodobé téma přilepení aktivisté a samozřejmě klasické rubriky, na které už jste zvyklí. Takže jdeme rychle na to. Aktualit nemohu vynechat zastupitelstvo hlavního města Prahy, které proběhlo minulý čtvrtek. Stále jsme ve fázi ustavujícího zastupitelstva, které už bylo třikrát přerušené. Já jsem myslel, že tentokrát se někam aspoň posuneme. My jsme a já to zrekapituluji, asi před sedmi týdny, v momentě, kdy se ta jednání nikam neposunula, tak jsme přišli s tou iniciativou dočasné, časově omezené podpory nebo tolerance menšinové rady. A to proto, aby se jednak získal prostor časový pro klasická koaliční jednání a ne jenom v rámci přerušeného ústavujícího zastupitelstva, a druhá proto, aby vládli v Praze už politici, kteří prošli těmi volbami a aby to mělo nějakou politickou legitimitu. Šest týdnů se nic nedělo a poté spolu přišlo s tím, tedy, že se s Piráty a Stanem nedohodlo na tom vládním půdorysu a že by tedy chtělo a vyhlašuje jako podporu nebo toleranci své menšinové rady. Takže my jsme se s nimi minulou neděli sešli. S tím, že vlastně oni navázali na tu naší šest týdnů starou nabídku, no, takže jsme byli pro a hledali jsme programové průsečíky. A já to všude vysvětluju a tady vám to dám pro ten kontext, i po tom, co se dělo na tom zastupitelstvu. Paradoxem je, to je potřeba si říct, a na tom jsme se mi dohodli, že jednak my jsme se bavili o programu, ne o funkcích, ne o křeslech, na rozdíl od Pirátů a Prahy sobě. A paradoxně, na tom programu e, jsme se shodli na tom, že se musíme shodnout nejenom ve 100% těch cílů, čeho chceme dosáhnout, ale i té cesty, jak k těm cílům doputovat, jo? těch prostředků, e, jaké zvolit. A, a to také téměř ve 100%. Proč? No protože kdyby to byla klasická koaliční dohoda, tak tam se dělají navzájem ústupky. Je to pak nějaká koalice, jeden ustoupí, druhý ustoupí, vytvoří se koaliční nějaký dokument, koaliční smlouva, programové prohlášení a pak už to jede. Ale v momentě, kdy je to je takový atypický institut tolerance menšinové rady, tak vlastně oba dva ty subjekty chtějí mít nějakou míru jistoty. Ta menšinová rada, že my ji podpoříme a budeme hlasovat pro ty tisky a my zase jako z opozice, aby jsme nebyli e, za pitomce, e, kteří dávají toleranci a vlastně nemají žádnou jistotu, e, tak zase my chceme taky nějakou, e, něco držet v ruce, že ta rada bude dělat tak, jak se dopředu domluváme. Proto paradoxně, já jsem to říkal v médiích, Paradoxně, ta programová schoda, to, to, jako by i ta cesta zvolená, tak ta by ta, ta schoda by měla být větší, větší, než když je to klasická koalice. No a my jsme se tam. Shodli ve 100%, jak jsem řekl, cílů a v 80% řekněme té cesty. Neschodli jsme se třeba, jestli má být, pokud jde o řešení, spá, řešení kapacit ve středních školách, spádovost či nikoliv, jak řešit energetickou krizi ve vztahu k Pražské plynárenské, jestli mít speciální tarif, ten sociální nebo ne, jak řešit, jak řešit do budoucna dopravní podnik hlavního města Prahy a, a tak dále. Ale trofám si říct, že bychom nějakým způsobem tohle dohromady. Nicméně koalice řekla, že nemá jistý hlas Hany Kordové Marvanové pro tu menšinovou radu. No tak v té chvíli my jsme najednou na tom programu přestali kutat. To bylo už ve středu. Jo, jenom, to, že to bylo mezi nedělí a středou. My jsme se denně setkávali a denně jsme štrikovali fakt jako na tom programu. Opravdu pečlivě v detailu. Což tohle to všechno rozbíjí ty nesmysly o tom, že jsme spolu domluveni. Když jsme byli spolu domluveni, tak jakoby budeme čtyři týdny po volbách hrát divadlo a pak to dáme dohromady. No to se nestalo. Jsme už vlastně tyto tři měsíce od voleb. Eh, takže my jsme fakt poctivě hledali, nebyla to žádná výměna za funkce. Fakt to byly nějaký programové věci, aby opravdu ty Pražani věděli, že aspoň někdo má tady snahu to vrátit zase zpátky na ten, na ten důležitý začátek, to je zbavíme se o tématech. Ne o tom, jestli má být poměr 6, 5, 5, 6, 7, 4, 4, 7 a podobně. No, v momentě, kdy jsme se to dozvěděli o té Hanni Kordové marvanové tak jsme se shodli na tom, že bychom udělali aspoň uh, volbu, uh, volbu primátora, to znamená lídra, docenta Svobody, protože to, bylo neodiskutovatelná, to byla neodiskutovatelná věc, na které se shodli, jak jsem pochopil, i Praha sobě a Piráti, protože oni jsou vítězi voleb a mají právo na Primátora. A my jsme potřebovali něco aspoň udělat, aby jsme to dál posunuli. Aby jsme motivovali všechny ty subjekty k tomu, aby se jednalo o, o, o té koalici. Aby někdo jiný, než Primátor Hřib, řídil zastupitelstvo, protože to, co udělal na tom minulém zastupitelstvu, kde si vzal své volně sedmihodinovou pauzu a pak nás tam svolal ve tři hodiny ráno zpátky, eh, tak eh, Tomu jsme chtěli udělat přítrž. To bylo spousta důvodů. Na to Hanna Kodová Marvanová řekla opakovaně, že s tímhle postupem souhlasí, znamená, že to vlastně začneme a skončíme volbou primátora. Konec konců, důkazem toho jsou všechny její rozhovory ve čtvrtek ráno. Ve čtvrtek ráno při příchodu do sálu zopakovala, že bude hlasovat pro primátora, pro docenta Svobodu. Jo, to, je, to na záznamech, můžete se podívat. Na nově to běželo opakovaně, včera ve Střepinách třeba. Tak, co se stalo potom, to jsem já nepochopil. To jsem já opravdu nepochopil, kdy ona si to v průběhu dne rozmyslela a neplatí teze, nemůže platit teze. Nemůže platit teze, že to říkala dávno. No protože by to ráno nepotvrzovala na kameru, že pro něj bude hlasovat za pár hodin. Takže základní otázka je, co se stalo mezi čtvrtečním ránem, řekněme 9, 10, 11, kdy poskytovala ty rozvory, a čtvrtečním odpolednem, kdy si to rozmyslela, z má 16, 17, 18 hodina, nebo kdy to nastalo. Tam je potřeba se ptát, co tam došlo, k jakým změnám došlo. Jedna z nich je, a tady vidíte článek, který vyšel na, v denníku N. Svoboda se primátorem zatím nestane. Marvanová jej nechtěla podpořit kvůli fotografii s Kleslovou. No a ty tam vidíte tu fotku s Radmilou Kleslovou. Oni se, tam, oni se tam bavili na chodbě, já jsem tam kolem nich šel dvakrát, třikrát minimálně pět minut. A já se ptám, jestliže pro Hanu Kordovu Marvanovou je ona nepřekročitelná překážka, mimochodem. Kleslová byla zastupitelka i ráno, i včera, i předevčírem, i minulý týden, i minulý měsíc. Ona pro ní hlasovala do kontrolního výboru, ona opak Kleslová i zase podpořila v těch auditech a tak dále. To není novinka, jo? To ona se nestala zastupitelkou ve čtvrtek v poledne, jo? abychom si rozuměli. Eh, oni se potkali, bavili se pět minut. Pokud je to nepřekročitelná věc pro Hanu Kordovu Marvanovou, tak procesní baví. Procesní baví v sále, eh, kde bylo pět kamer, deset fotografů. Konec konců na té fotce vidíte i fotografa za nima. To je úplně absurdní. Vidíte, na té fotce vidíte fotografa za nima. Tam byla prostě největší koncentrace novinářů v republice v tom dni. Takže, takže se ptám, byl to záměr se nechat vyfotit? Vidíte, za ní je fotograf. <laughs> to prostě nevymyslíte, jo? Takže byl to záměr, aby ji někdo vyfotil, a potom je to ta záminka, no ale to já prostě takhle nemůžu, mě píšou lidi, to takhle nejde. A nebo to byl jenom šílený amaterismus od někoho, kdo je e, přes 30 let v politice. Nevím, nechám to otevřené, e, je to na vás. No, nakonec to skončilo tak, že tenhle ten bod se přerušil do 16. února, takže další dva měsíce e, se nebude dít i nic. Hana Kordová Marvanová mě to mrzí dvojnásob, protože i ty důvody já prostě neberu, nezlobte se na mě. Neberu, protože ona chtěla, my jsme ji podpořili před druhým kolem senátní voleb, troufám si říct, že bez hlasů hnutí ano, které vyhrálo na Praze 11 komunální volby, tak by se do senátu vůbec nedostala. My jsme ji celé čtyři roky podpořili ve všech těch věcech, kde ona bojovala se současnou radou. Bojovala se současnou radou, ať už to bylo družstevní bydlení, ať už to bylo muzeum paměti 20. století, ať už to teďka aktuálně byly audity. Konec konců, já se na závěr v té závěrečné rubrice zajímavé komentáře ze sociálních sítí, tak tam se ještě k tomu vrátím, abyste věděli tu pikantnost toho celého. Takže já tohle z toho neberu. No a když už jsme tady u toho, tak já tady dám pár obrázků a připomínek. První to chodilo mailem. Tady vidíte jakoby popis Hanny Kordové Marvanové: ty první dveře ODS, druhé Unie Svobody, třetí Starostové, a teďka tam klepe na dveře spolu. Tam je vynecháno podle mě hnutí Ano v tom takže těch dveří je tam víc, protože a tenhle další, to mi někdo poslal, vidíte, ty lidi spontánně jako posílají, tak, takže nezapomínají. Článek z IDNES Marvanová na spravedlnosti končí, bude radit Babišovi. Ona jenom připomínku dělala náměstkyni ministrině Heleny Válkové. Jo, jenom aby jsme si jakoby řekli ten kontext. Tak, takže tolik, tolik i s určitou nadsázkou, co běhá po sociálních sítích. Poslední věc k tomuhle k tomu mám tady print screen, jak já osobně jsem ji podpořil 28. září letošního roku před druhým kolem senátních voleb. Pak jsem mi gratuloval, ona moc děkovala. Tenhle tohle to je výsledek. Konec konců docent Svoboda je kandidát spolu, to není a nějak, si rozuměli. To je její lídr. To je lídr, který, který, tady bojoval za spolu, byl jedničkou. Vlastně těch ta 8 osmihodinová debata, on nesl tu tíhu toho všeho. Kdyby to takhle řekla dopředu, tak jsme si tohle všechno mohli odpustit. A jak říkám, není to tak, že by dopředu na to upozorňovala. Jo? Protože ona ještě, to je důkaz, důkazem je ona sama ona sama a její výroky v médiích ve čtvrtek dopoledne při zahájení zastupitelstva. Tak, jdeme dál. Energetický mix a zelené šílenství pokračuje to takové nekonečné téma. Tak, tady mám takový obrázek těch větrných elektráren. Vidíte ty turbíny, jak se zvětšuje ta jejich velikost. Ty největší už jsou schopné vyrábět 13 až 15 MW. Když to ale srovnáte s jadernou elektránou, která má kapacitu 1750 MW, to má 1,7 GB, tak, tak by jich muselo být i podle toho obrázku, je to krásně ilustrativní, 200 jo, takovýchto obřích turbín. A já se ptám, i do budoucna, jakým způsobem to teda bude jako fungovat. Protože teďka zase v Evropské unii jsme si schválili zase nějaký závazek do budoucna, já jsem to nazval takový masochismus. Jak to, bude teda, jak to budeme dělat? Tak uhlí jsme si zakázali. Jádro, co chvíli spochybňujeme. My máme nějakou výjimku, ale co chvíli se spochybňuje. Plyn z Ruska jako kupovat nebudeme, takže to budeme nějak složitě kupovat prapůvodně ruský plyn, přes Čínu, Spojený státy, skapalnělí nějaký a tak dále, komplikovaně, ale i ten plyn. A teď, když, když vemu ty turbíny a vemu tu, tu, tu jejich velikost, jo, když vidíte tu výšku a všechno, tak v té chvíli je to zase jako. jako že, že, to prostě toho nasázíte normálně jako někam do lesa nebo do přírody, to taky nebude úplně to pravý ořechový. Teďka nemluvím o tom výkonu. Jo? a, musí, musí, foukat. Musí foukat. <laughs> když nebude foukat, tak máte, tak máte smůlu. O tom, že jak, jak, to bude hyzdit tu přírodu, o tom nemluvě. To mě by docela zajímalo, co teda, jakým způsobem jako ta ekonomika a ten energetický mix, jak to bude fungovat. Z čeho my teda budeme teda vyrábět tu elektřinu, když si spochybníme úplně všechno. Jak jsem řekl, uhlí, plyn z Ruska, jaderná, jaderné elektrárny co chvíli. Tohle to prostě taky není zrovna jakoby vábný pohled na, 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 ty, na, na tu krásnou přírodu, když tam takovýhle, obříh, obřích turbín tu je 200, aby to vyrovnalo jednu jadernou elektrárnu. Jak to, bude, jak to bude fungovat? A u nás sluníčko nesvítí jako po celý rok, aby jsme tady měli solární panely. Takže a teď do toho běží že jo, t -t -ta, t -ta, t -ta, ten módní trend k těm elektroautům. A to tady říkám sebekriticky, jako člověk, co jezdí čtyři roky elektroautem. No to taky budete muset někde nabíjet. Jo, to ne, jako ne, že nabere benzín. To bude, musí někam strčit do zásuvky. Takže to budou další odběry navíc. Ne na míň, ale navíc. No, takže jako fakt tomu, fakt tomu nerozumím. Jak se, jaký to bude mít, jaký je bude další plán. A myslím si, že Evropa v tomhle tom páchá ekonomickou, energetickou sebevraždu. Tím se dostávám k poslednímu obrázku, který mi přišel. A šíří se to asi internetem. Boskovické pekarství má takové jakoby loučení. S bolestí v srdci oznámujeme všem zákazníkům, přátelům, sousedům a známým, že nás navždy opustil podnik Boskovické pekařství, zemřel po krátké fialově nemoci 1992 až 2022 po 30 letech. Majitel zákazníci s rodinami prostě už nemohli, nezaplatili ty ceny energii, proto já navazuju na to předchozí téma. Prostě tohle teďka bude dohánět nejenom spotřebitelé, ty fyzické osoby, ale očividně i firmy, které byly tak trochu jako stranou. A já tady budu mít ve vzduchu furt jednu a tutož otázku. My jsme výrobci elektřiny do té míry, že jsme čistými vývozci. My vyrobíme víc elektřiny než tady v České republice spotřebujeme. Logika by velela: když v nějaké zemi se vyrobí něčeho víc než ta země spotřebuje, a vyváží to, tak ta země bohatné. A ten samotný produkt je v té dané zemi levný nebo levnější, než v těch zemích, kam ho prodává. A u nás je tomu přesně naopak. Připomenu, že to zastropování patří mezi nejvyšší v Evropě ve vztahu ke kupní síle, no k našim příjmům, jedno z nejvyšších. Mám pocit, že na prvním místě a plynu na, na druhém místě. Takže tolik trochu pesimisticky a jdeme na ochranu spotřebitele. V rubrice ochrana spotřebitele se budu věnovat milostivému létu, výsledkům bank a plánu na zrušení stavebního spoření, respektive podpory ze strany státu. Začnu milostivým létem, nabídnu trochu zase jiný úhel pohledu. Tady máte odkaz na článek, který vyšel na webu člověka v tísni který informoval o tom, že sbírku, kterou člověk v tísni organizoval, tak se podařilo vybrat 7,5 milionů. K čemu ta sbírka sloužila, tady připomenu. Sloužila k tomu, že u toho milostivého léta přece stačilo zaplatit jenom tu jistinu, a tu základní odměnu exekutora, která byla 15 plus DPH, a pak se všechno ostatní zrušilo. Což třeba u těch černých jíst a u těch drobných dluhů bylo v pořádku ale potom tam byly také dluhy, kde ta samotná jistina, ten samotný dluh byl docela vysoký, což typicky je třeba dlužné nájemné. No a v té chvíli ty dlužníci by rádi to milostivé léto podstoupili, ale neměli na tu jistinu, neměli těch 20-30 tisíc, kdyby na to, kdyby, kdyby na to měli, no tak ten exekutor na ně, na ně vlítne. Tak, takže člověku v tísni se podařilo pro tyto případy, kde ta samotná jistina je vyšší, vybrat 7,5 milionů a díky tomu v té tiskové zprávě bylo: se podařilo zastavit 390 exekucí v souhrné výši 58 milionů korun. Takže vlastně těch 7,5 milionů korun na ty jistiny posloužilo k zastavení exekucí za 58 milionů. To je to příslušenství kolem. Takže zaplat pámbu za to. Tady bych chtěl naopak ve vztahu k tomu tématu Praha pochválit Prahu a vedení Prahy. Že Praha v tom byla nejaktivnějším městem, nejaktivnějším krajem. Ta kampaň tady byla všudy přítomná na milostivé léto. Praha dokonce dala 3 miliony dar právě člověku v tísni, právě na tyhle případy pražských dlužníků ve vztahu k tomu nájemnému, kteří na tu jistinu nemají. Tak, tak to je první informace. Druhá, meziroční nárůst zisku za první tři kvartály u bank o neuvěřitelných 30 miliard, o 30 miliard výše. Banky vydělaly přes 1,80 miliard za tři kvartály. Uvidíme, jaký bude výsledek za celý rok. Co je zajímavé, a na to jsem se podíval s vytřeštěnýma očima, musím teda přiznat, výnosy z poplatku a provizí, to to, já jsem vždycky sledoval jako provozovatel bankovní poplatky tak stouply o 4 miliardy. Jo, meziročně o 4 miliardy korun jsme zaplatili na bankovních poplatcích více na 39 miliard korun. Já si pamatuju, když jsem začínal, tak ten nárůst těch poplatků, ten výnos z poplatků, to byla vždycky si pamatuju tabulka 4, tak to šlo nahoru a dosáhlo to vrcholu, teď mě nechytejte za slovo, nějakých 40-42 miliard korun za, za, za celý ten rok. A pak to začalo klesat. Já měl z toho fakt jako radost, že mimo jiné, neříkám, že jen, ale i ta činnost moje a, a bankovní poplatku a ankety na absurdnější poplatek přiměla banky zrušit ty nejnesmyslnější poplatky. A fakt to začalo klesat. A teďka poslední dva, tři roky už to zase stoupá nahoru. Tak nevím, jestli to je výzva, nějaký impuls, abych abych se k tomu vrátil. Uvidím, podívám se na to a jsem zvědavý, jak, jaký bude výsledek za celý rok. Určitě to bude přes 40 miliard a doufám si říct, že to bude rekordní výnos z poplatků. Poslední věc v této rubrice, zase opět obnovení nápadu na zrušení státní podpory u stavebního spoření. Tady o tom mluví Zbyněk Staňura v rozhovoru pro novinky. Na otázku dojde příští rok ke zrušení podpory stavebního spoření. Odpovídá příští rok ne, Příští rok se případně přijme zákon, který by mohl být účinný od 1. ledna 2024. Je několik variant, které diskutujeme a propočítáváme. Uvidíme, jaký bude výsledek. Nicméně v této otázce bych řekl, že je například ekonomická obec poměrně jednomyslná. To teda nevím. Myslím, že, tedy už, že tady už moc podkladu nepotřebujeme, potřebujeme najít schodu a nakonec i rozhodnout. No, já říkám, že to je hrozně blbý nápad. Za prvé, to, žádnou úsporu nepřinese. Jestli se tady bavíme o tom, že se příští rok přijme nějaký zákon, aby to platilo od 1. 1. 2024, tak je potřeba ještě počítat s nějakou setrvačností a doběhem. To prostě nemůže se přijmout retroaktivně. To znamená, všichni ti, kteří mají tu smlouvu, tak minimálně to, ta, šestiletá vázací doba, to je to, kdy nemůžete ukončit to stavební spoření, protože jinak přijdete o ten státní příspěvek, tak ta se minimálně musí dodržet. Nemluvě teda o tom, že podle mě by u soudu uspěli i ti, kteří, kteří by řekli, že, že chtějí dodržet i, to, i tu cílovou částku. Jo, protože ta cílová částka a její, a, a to, to, to naspoření do té cílové částky trvá vždycky déle než těch 6 let vázací doby. To znamená, tamto to bude mít nějakou setrvačnost. No a první 2-3 roky se neušetří skoro nic. Skoro nic. Takže vůbec nevím, proč se to přijímá. Ale tam to má ještě další aspekt. Stavební spoření je typická věc, kde za prvé každá koruna ze strany státu je dohledatelná. To je jeden z mála výdajů státu, kde můžete každou korunu dohledat a nedá se to obejít, protože u toho stavebního spoření je to národné číslo. Jo, já nemůžu mít tři stavební spoření, respektive můžu, ale dostanu státní příspěvek pouze za to jedno. Takže tam se to nedá nějakým způsobem ožulit, obejít a tak dále. Za další je to jeden z mála produktů, kterému ti lidé za těch 20 let věří. Věří, učí je to spořit, učí je to dávat peníze bokem, učí je to čerpat úvěr, učí je to investovat do svého vlastního bydlení. To má prostě spoustu pozitiv. No, ta Bene, a to je prostě jsem si nechal nakonec, jako poslední věc, tam ani nedojde k úspoře, tam naopak dojde ze strany státu ke ztrátě v momentě, kdy to zruší. Proč? No, protože samozřejmě na tu korunu, kterou ten stát dá do toho státního příspěvku, tak získá 3-4 koruny zpátky v momentě, kdy ten, kdy ten spotřebitel čerpá úvěr, staví, no tak z toho zaplatí daně, DPH a tak dále. A to všechno, když se podíváte na ty objemy, pokud si dobře vzpomínám, tak za loňský rok stavební spořitelny poskytili úvěry za 100 miliard. To znamená, a to všechno nebude. To všechno se limitně začne jako snižovat. To znamená, to není tak, že se dává státní příspěvek a tím izolovaně ten produkt končí. Ne, dá se státní příspěvek, nějak funguje, někdo, někdo si ty peníze potom vybere, bere to jako spoření, ale někdo to potom přetaví do úvěru. A za ten úvěr si něco rekonstruuje, postaví a ty peníze dá do systému, zaplatí z toho. Zaplatí se z toho DPH, někdo zase z toho zaplatí, někdo z toho staví, někdo z toho rekonstruuje, zaplatí z toho daň z příjmu. Ty peníze se potom vrací zpátky do toho systému. Jak jsem někde četl v, v takové informační brožurce stavebních spořitelen, jak říkám, jedna koruna investována do stavebního spoření se vrátí státnímu rozpočtu z jiného směru třema, čtyřma korunama. Takže ono to není tak, že to škrtnu a, a tím ušetřím jednak neušetřím, a jednak, i kdyby tohle neplatilo, jakože platí, no tak ušetřím až někdy za pět, sedm, deset let, protože nemůžete retroaktivně najednou měnit pravidla uprostřed hry. Takže, takže já proti tomu budu vehementně protestovat. A my se pojďme vrátit do politické hyperkorektnosti. Politické hyperkorektnosti se opět klasicky vrátím k přilepeným aktivistům. Tentokrát trochu z jiného úhlu pohledu, a to doslova. Přilepenému aktivistovi chtěli uřezat ruku, nebo chtěli řezat ruku, nakonec mu v ní zůstal kus asfaltu. Zase zpráva z 12. prosince v Berlíně: 6 klimatických aktivistů zablokovalo dopravu v německé Mohuči. Jeden z nich k silnici se přilepil směsí písku a superlepidla, takže ho museli vysvobodit záchranáři pomocí uhlové brusky i s kusem asfaltu. Zatímco u dalších tří přilepených osob stačila k osvobození trochu olivového oleje, vyproštění muže, který se přilepil superlepidlem. S pískem trvalo půl druhé hodiny. Lékaři dokonce původně uvažovali o tom, že by muži ruku amputovali. Představte si, nakonec to skončilo bez zranění. Použili záchranáři dokonce kladivo s příklepem. Představ, jo, to, je, to je fakt jako neuvěřitelné. Díry v povrchu následně čáři zacelili. Takže si představte, že oni se tak poctivě přilepí k tomu asfaltu, v tomto případě jinde se lepili, že v tom muzeu někde, že že tomu aktivistovi zůstala v, v ruce kus, kus asfaltu, jo. takže nevím, já už nevím, jak to, jak to, jak tohle, jakým způsobem tohle jak to komentovat. E, docela mě zajímalo, kdo potom tyhle zásahy platí třeba, když jsme u toho, Jen tak jako, jo, a jestli třeba ti záchranáři nechybí e, někde jinde, jo, tolik jako jenom taková poznámka, protože mám pocit, že už jsme to tady probrali zleva, zprava, ze zhora, ze spoda. Tak. Eh, druhou věc v této rubrice nekorektní obrázek. Tady přede mně vidíte eh, takový eh, obrázek reagující na eh, účast Andreje Babiše eh, v pořadu k tabuli na, na televizi Prima, kde ho tam studenti eh, zkoušeli. On některé věci základní nevěděl nepůsobilo to moc dobře. No a teďka z toho prostě vznikají takovéhle obrázky, které se dotýkají vlastně i mě. Tak tady ten student se ptá, vyjmenujte sedm trpaslíků. Andrej Babiš přemýšlí a říká, nevím, těch je, tak třeba ochomůrka, sněhurka, nacher. No. Tak, ha, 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 dobře, beru, je to nějaký jakoby, vtípek na tu jeho účast v tomhle tom, v tomhletom pořadu. Zase ale já to dávám do této rubriky, politická hyperkorektnost, protože je sranda, jak ti největší bojovníci proti tomu body shamingu, naposled na Twitteru běžela velká debata o tom, že někdo se rozčiloval, že si jiní z něho udělali srandu, že, že, že je tlustý. A že to je přesně ten útok na ten body shaming. Tak to, to upozorňování na to, že se malého vzrůstu se prostě permanentně vrací jak bumerang ve všech různých ohledech e, a najednou to dělají titíž, kteří jinak jim hrozně, hrozně vadí úplně cokoliv. A já se mimochodem k vlastně podobnému tématu dneska vrátím v té závěrečné rubrice. U těch zajímavých komentářů ze sociálních sítí, takže se nám krásně propojí. Hele, mě už, to nic jako, mě už to jako nějak nevadí, ale já jsem vám tady slíbil, že vám tady budu dávat i věci, kdy si někdo dělá stranu země samotného. Takže proto to tady dávám, vlastně, takže by to mohlo být v různých rubrikách. Hodí se to do politické hyperkorektnosti a my můžeme jít na dvojí metr. A jsme u mé oblíbené rubriky Dvojí metr. Dnes opět pokračování kauzy na Twitteru. Ono to pokračuje. Tady zase, teďka uvidíte vedle mě články o tom, jak Elon Musk odhaluje, jak to chodilo na Twitteru, kde on zveřejnil interní maily zaměstnanců poskytl to nějakým třem novinářům a, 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 dál pokračuje takové to odhalování toho, kde, kde údajně tedy Twitter protěžoval, protěžoval demokratickou stranu a naopak byl proti republikánům. Kde Oni třeba bojovali, a tady se to krásně popisuje, když pak rozkliknete zase odkaz, který je pod, pod tímhle videem na, na ten článek, že Twitter omezil šíření článků o Bidenovi mladším, to je, o, o, o synovi dneska prezidenta Bidna, který byl jako negativní. A protože se to šířil na Twitteru, tak on se to snažil nějakými algoritmy omezovat. No a jsou tam nějaké další věci, přečtěte si to, je to jako, neú, jako, jako za mě to jako, neuvě, jako, neuvěřitelný, kdyby se tohle dělo obráceně, tak si myslím, že by teďka tady byla revoluce, jo? že, že tohle je typický důkaz jakoby cenzury. Ne cenzury ze strany státu, ale cenzury ze strany vlastně v tomhle tom případě soukromé firmy, jasně, ale ona už je, je tak vlivná, že vlastně vlivnější než ten stát, Protože tady jsou ty státy jakoby jednotlivý státy. Ale ten Twitter je vlastně globální věc, jo? takže ono to... Já vím, že cenzura, je, když je to ze strany státu, státní moci, ale když je to u globální firmy, která jako nějakým způsobem omezuje někoho a naopak někoho zvýhodňuje, tak si myslím, že to nakonec může být ještě nebezpečnější. A druhý odkaz. Eh, druhý odkaz, který vidíte, eh, tak vlastně v tomhle pokračuje, kdy spoluzakladatel a bývalý výkonný ředitel Twitteru Jack Dorsey přiznal ve vývoji a řízení komunikační platformy. Ono to není o tom, jenom o tom Maskovi. Eh, on tam přiznává, že Twitter pod jeho vedením eh, žádný z principů eh, jakoby svobody eh, sociálních médií, eh, který má odolávat kontrole, a to jak korporátní, tak vládní, tak že nesplnil. Je to jenom moje vina, protože jsem v roce 2020 po vstupu aktivistů do společnosti na dodržování těchto principů netlačil. Takže on tam vlastně v tom článku popisuje, jak tam vstoupili aktivisté, kteří potom tím svým přístupem ovlivnili chod a pravidla toho Twitteru. Takže on to neříká jenom Elon Musk, ale on to tady říká i jeden ze spoluzakladatelů zase, jak říkám, tady to vlastně vidíme jako v přímém přenose a v té české twitterovské bublině se to snaží jako relativizovat, jo, že vlastně o nic nejde. A to je za mě ten krásný dvojí metr, protože kdyby to bylo opačně, kdyby to bylo ve prospěch Trumpa, ve prospěch republikánské strany a v neprospěch demokratické, tak by tak by byl oheň na střeše, jo, samozřejmě. Tak, druhá věc, která se týká dvojího metru, je působení Mariana Jurečky, ministra práce sociálních věcí, který ale ovšem do minimálně do konce roku má být a bude i ministrem, byl pověřen, pro, ministrem pro životní prostředí. Jo, protože protože prezident zatím nejmenoval ministra pro životní prostředí, to je ta kauza brněnská a vyšetřování, vyšetřování Petra Hladíka, nebo nějaký policejní zásah tam kolem něho, takže on zatím, on zatím není ministrem, takže vlastně pověřen je Marian Jurečka. A Takže jinými slovy je dvojministr. No a pamatujete si, jak si všichni dělali srandu z Karla Havlíčka, že byl minister průmyslu, minister dopravy. Tady máme dvojministra a najednou, já jsem si nevšim, jo, ty vtípky. A, a co se říká v zákulisí, že vlastně Marian Jurečka má i vliv na třetí ministerstvo, které má KDU, to je ministerstvo zemědělství že vlastně by se mohlo říct, že je takový trojministr neoficiálně. Jo? Říkám neoficiálně, jo, trojministr. A já jsem si nevšiml těch, těch vtípků. Ano, může se říct, že to je dočasně. Ono už ta dočasnost trvá už teda několik týdnů, e, několik měsíců, to už to není jako krátká doba, ale je, je to opravdu jakoby zajímavé, že všechno, co vlastně tahle vláda vždycky kritizovala, tak jako dělá. Jo? Když si jenom tak na to vzpomenu, tak. Oni, když obstruovali, tak to bylo demokratické. Když teďka oni sami e, vlastně jsou pod obstrukcema nás opozice, tak je to protidemokratické, tak tím něco jako blokujeme. Jo? E, oni, když, když předchozí vláda dala do rozpočtu peníze, u kterých bylo potřeba změnit zákon, byť byl ve sněmovně, tak to bylo skandální, že se počítá s těmi příjmy, to byla ta digitální dáň. Teďka, když udělají to samé, a to byly 2,5 miliardy a jde o 100 miliard, tak je to najednou, tak je to najednou v pořádku. Předtím, když byl vlastně jeden politik na dvou ministerstvech, tak to bylo součástí argumentů denodenně. Teďka vlastně oni prožívají úplně to tež. A nikdo si toho nepovšiml a mě to, mě to zarazilo, tak proto to tady mám jako dvojí metr. Předtím, když rostl počet zaměstnanců ve veřejném sektoru, a já jsem vždycky říkal, že to, bylo, že to, byly, že to byly zaměstnanci v regionálním školství, v bezpečnostních složkách, tak jsme za to dostávali, a já konkrétně v televizních debatách, hrozný, hroznou sodu. Teď, se v rozpočtu na příští rok počítá s dalším nárůstem o 8 tisíc. Takže vlastně všechno to, co kritizovali, oni teďka sami naplňují a nic se neje, neděje, jede se dál. Takže je to dvojí metr zcela jednoznačně. A před námi je poslední rubrika. A jsme v poslední rubrice zajímavé komentáře ze sociálních sítí. A tam jsem si pro vás vybral dva takové komentáře, které navazují na ta předchozí témata a krásně se nám to propojí, ukončí a já vám pak popřeju hezké Vánoce. Tak, první se týká jednání zastupitelstva a Hany Kordové Marvanové. Jan Čižínský tweet. Tak dlouho vyjednavači spolu spolehali na předvolbami domluvenou opoziční smlouvu s ANO? Až si slušní zastupitelé ze spolu uvědomili, že s SPD a STB se nekoaluje a nehlasuje, řekl Jan, nebo napsal Jan Čižinský, narážel tím na Hanu Kordovou Maravanovou. Takže on ji považuje za slušnou zastupitelku, dopředu věděl o opoziční smlouvě. Už jsem minule říkal, že to není opoziční smlouva. Opoziční smlouva je trvalá spolupráce nejsilnější opoziční a koaliční strany které spolu nemohou kooperovat, protože se liší. To tady v tomto případě není, protože já říkám, podle mě ano a spolu mají nejbližší program. K tomu se nebudu vracet. Mě tam zaujalo slušní zastupitel. No tak jsem si našel článek, nedávno, ne, ne tak starý. A tam Čižínský říká, tvrdý střed Čižínského s Marvanovou kvůli kauze Redl a spol měla by mít funkci radní pro drby a klepy, vzkázal političce. Jo? Takže a, a, v podobném duchu byly předchozí dvě jednání zastupitelstva, první a druhé, to, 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 to ustavující, uh, kde Hanna Kodová Marvanová dostala za úkol koordinaci auditů ve vztahu k dopravnímu podniku a ve vztahu k dozimetru. A tam si Jan Čižinský nebral servítky. Takže ona by měla být radní pro drby a klepy, ale zároveň je slušnou zastupitelkou. Vidíte ten oportunismus, když se mu to nehodí, e, tak je radní pro drby a klepy, a když se mu to hodí, tak ji pochválí. Gratuluju, to by chtělo poslat Janu Čižínskému i nějakou cenu. Tak, tak to je jeden zajímavý komentář. Druhý, ten by směle mohl být i v té politické hyperkorektnosti, kde se mluvil o tom body shamingu s tím vyjmenováním těch trpaslíků. Tak. V neděli bylo finále, nevím, jestli jste se dívali, já ano, perfektní fotbal, 3-3 Argentíně a Messi musel jsem držel palce, nakonec to dobře dopadlo. No a Mikuláš Ferenčík to komentoval. Argentina versus Caplar oprsa korejské ženy. No a tento pirátský politik se se zlou potázal. Hned ho opravila senátorka za Piráty Adéla Šípová. Korejské ženy se zápasem nemají žádnou souvislost. Miky, smaž to, tohle je prostě ostuda a Mikuláš Vedenčík se nedal. Je to běžné používané fotbalová metafora. Běžně používaná fotbalová metafora. Adela Šípová odpovídá. No tak příště použijí jinou metaforu. metaforu. Jistě není jen jedna. Tak vidíte, taková výměna názorů pirátů na ne zcela korektní, nebo nekorektní komentář. Teda musím klobouk dolů, mě to překvapilo, že to zrovna napsal teda pirátský politik. To musím teda férově říct že tohle to bych já si teda upřímně, to já se vám přiznám, já bych si rozmyslel, jestli to takhle napsat v dnešní e, korektní, e, hyperkorektní době. Jo? To se musím přiznat a to, a to se s tím tady nemažu. Jo? Mám tady speciální rubriku politická hyperkorektnost, napsal jsem knížku na to téma, ale asi bych si to v dnešní době netroufl napsat, nebo bych to nějak jakoby obešel, dal tam 20 smajlíků a tak dále. Takže to klobouk dolů, že to Mikuláš Firenčík napsal, no vidíte, a hned, hned, dostal za uši od vlastní senátorky. Takže tak to, bylo, to uznáte, že to také jistě stálo za to tady zmínit jako za zajímavý komentář. No a tím jsme. Na konci připomínám, že příští týden bude živák, pokud vás něco zajímá, Posílejte dotazy v komentářích pod tímto videem a vždycky to označte velkými písmeny živák, aby to nezapadlo. Já se pokusím na všechny otázky, pokud budu vědět odpovědi, tak vám reagovat a odpovídat. Pokud jste dneska měli pocit, že jsem nějaký zasmušilý, smutný, možná třeba negativní, tak máte pravdu. Prostě to, co se odehrálo na zastupitelstvu a to, co udělala. Hanka tak mě tak mě trochu trochu jako dostalo, trochu vykolejilo to jako musím říct a já tady chci být vůči vám upřímný, já tady ne, nejsem herec, tohle to není divadelní představení, to je prostě můj pohled na ten předchozí týden a já tady ne, nebudu jako veselé tady skákat dva metry, když mě to opravdu zaskočilo a považuji to za velký podraz. Takže tolik vysvětlení toho, že se možná dneska mračím, že jsem tak veselý jako obvykle, jakkoliv je to z toho vlastně poslední díl nejenom před Vánocemi, ale před, vlastně, před koncem roku. Je to vlastně poslední díl tohoto roku, nepočítám-li ten živák. Eh, takže se s vámi loučím, těším se na to živé vysílání, které bude příští týden a pamatujte, i když to bude psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Mějte se hezky, užijte si Vánoční svátky.